A věříme tomu, že základem pro a vlastně autoritou pro rozlišování Boží slovo. Ovšem mnohdy nás lidé vlastně obvinují z toho a říkají, že uctíváme Bibli, když říkáme, že naší konečnou autoritou a vlastně v rozsuzování a rozlišování Bible. Lenci, co si o to myslíš? Jo, často lidi říkají, že Bible je naše modla. Ale chtěl bych se je zeptat, co by řekl Mojžíš. Protože Mojžíš, Deuteronomium 6, co řekl? Že má být napsané Boží zákon na naše srdce, a má být, když sedíme, když ležíme, když chodíme, má být zavazné na ruku, čelo. To je modlarství? Je to, a nebo co to je? Co by řekl Jozuovi? Jozue řekl, že máme rozjímat nad Božím slovem v den i noci. Tak co to je? Je to modlarství? A co řekl žalmista? Žalm 119, 176 veršů, který je zaměřený na Boží slovo. A žalmista několikrát v tom žalmu říká, tolik miluje Boží zákon, tolik miluje Boží slovo. A co žalm 19, který říká, že Boží slovo je dokonalé, je to čisté, je to jistý, je to pravdivé, tak jak reagovat na to? Co by řekl takový člověk Pavlovi? Pavel řekl, že měli bychom, že let the word of Christ dwell in you richly. Slovo Boží ve vás přebývá ve vší jeho plnosti. Jo, Koloským 3:16, že Boží slovo má přebývat v našich srdcích. A co řekl Pavlovi, když řekl Timoteovi, že má chránit Boží slovo, ten poklad, který bylo nám svěřeno. Co by řekl Šalamonovi, který řekl přísloví 2, že Boží slovo je náš podklad. Co by řekl Petrovi, který řekl, že měli bychom toužit po Božím slově, jako miminko touží po mléku. A nakonec, co by řekl Ježíšovi, který Ježíš řekl, že I don't have these verses remember, that we should not we don't live by bread alone, but by every word that proceeds from the mouth of God. Že nežijeme jenom vlastně chlebem tím fyzickým, ale každým slovem, které vychází z Božích úst. Jo. Co bys řekl Ježíši v Lukáši 24, když Ježíš řekl, že celý starý zákon o něm mluví. To není důležité. Co bys řekl Ježíšovi, který kázal starý zákon? Bible hodně o tom mluví, jak důležitý, jak životně důležitý v našich životech je Boží slovo, který je vdechnutý Duchem Svatým. Tak neuctíváme knihu, ale uctíváme Boha knihy, který to napsal, který vdechnutil, který inspiroval to, abychom mohli mít jeho zjevení. Bůh chce, abychom žili podle jeho zjevení. A ti lidi, kteří chtějí snížit důležitost nebo roli Božího slova v našich životech, tak moje otázka pro ně je, kde vidíš v písmu, že bychom měli snížit prioritu Božího slova v našich životech a usilovat o sny, hlasy, pocity a takové věci. Jo. Ještě někdo si... Ještě bych k tomu přihodil nějakou ilustraci. Kdybyste měli astronoma, kterého opravdu zajímají hvězdy, co on dělá? On se dívá do teleskopu, pořád nahlíží do hvězd. A bylo by to celkem nesmyslné, k němu přijít a říct mu, že nějakým způsobem ctí ten teleskop, jako by ten teleskop se pro něj stala modla. Ten teleskop je pouze prostředkem, jakým on se dívá na to, co on opravdu, po čem opravdu touží vidět. A to je to samé pro nás slovo Boží. Ve slově Boží my poznáváme našeho Boha. A tím samým způsobem. My se díváme do Bible, my studujeme písmo, protože milujeme a chceme poznat blíže našeho Boha.